středu je pan Štefan Mikeš. A ještě si představme čtveřici dnešních hlavních rozhodčích úvodním hazováním. Parteček a Rudolf Bendřík. A podíváme sestavu domácího mužstva. Brance s číslem 60 zahájí utkání. Yeah!
hráči z Norvarce, Aleš, asistence hráč číslo 25, Daniel, stav utkání 3, děkuji. Běží poslední dvě minuty třetí třetiny. Hráč číslo 8, Vojtěch Tomi, 18.30.